vítejte u dalšího videa. Dnes se podíváme, co jsme si tady dostavit a ukázat, co je nového v 1.4.2. Jo. Tak to je ono, to jsem přesně chtěl dneska udělat i. Tady nám to začne jezdit. Tam je šoporská nožička. No, tak ještě si dáme jednu sem. Tak to jsme podělali, nevadí. Si pojďme teď. Jo, teď už to se fakt. Tak, takhle to bude. Ano, tak si to dostavíme, tak se hodíme. Hop. A takovouhle horskou dráhu jste ještě neviděli, protože ji staví kick-in. Tak, tak tady nám to nešlo, no. Zaplať hůven. Stejně? Ne. No. Tak se podíváme, jak nám to pojede, no. Vezmem si kárku. Tak. Jo. Jo, dobrý. Si naznačíme jenom, kudy to tak povede. Teď si rovnou označíme hlavinku. Tak jsme si to načrtli, zatím dostavíme a pak si to načrtneme dál, protože kdo si myslel, že udělám jenom takhle malou horskou dráhu, tak se opravdu zmínilo. Dostavíme si to takto. Jestli jste si všimli na tom minulém videu, jak jsem vám ukazoval ty diamanty a takový, tak těch diamantů mám teď o hodně víc. Opravdu o hodně víc. Tak možná tak o dva jich mám víc. Si pamatuju, jak jednou ve škole jsem, když jsem měl informatiku, jsem hrál Minecraft a vedle jeden můj kámoš našel 6 diamantů. On je děsně, to je děsně dobrý kámoš. A nebo děsný dobrý. Je to prostě kámoš, který jakoby hraje Minecraft jakoby jako, no jako docela jakože hraje ho dobře. No to nevadí, se k tomu vrátím příště. Ale si pamatuju, jak minule našel těch 6 diamantů.
A měl děsnou radost. Nebo čtyři. Čtyři diamanty. A nevím, proč se mu všichni ze třídy posmívají, když je to úplně náhodou úplně dobré. Třeba na učitele někdy řekne, že kdy byla takový. To byla děsná sranda, když našel těch 6 diamantů. Všichni se do třídy potrali smích, jo. A ve třídě bych chtěl říct, že máme jednoho kámoše, nebo mám kámoše, který taky natáčí a byl bych rád, kdybyste podpořili jeho kanál. Jmenuje se Our. Our Minecraft.cz, myslím. Ale opravdu jen myslím. Tuhle horskou dráhu budeme stavit možná tak 3 videa 15 minut, protože to bude fakt velká dlouhá. Horská dráha. Prostě mě ta horská dráha zajímala, tak jsem si řekl, tak uděláme něco svýho. A možná si to jenom zmenšíme? A nebo ještě zvětšíme. A dáme si set, tam 600. What's here? Set, time set, aha. Dáme set 600. Dáme a chtěl bych poděkovat všem našim odběratelům. Těch je ještě málo, ale třeba se to rozroste časem. A mimochodem tohle už bude naše asi 6. video.
to pustíme si písničky ke stavení, ať to tady není trošku smutný. Jo, to ví. Když chodíme po ulici, máme v sandálech ponožky. Nejsme tak žití a nemáme obvyklé překočky. Pijem pivo, pijem rum, pijem vodku každý den. Rusko, Amerika, Čína, nikdo. Na nás nemáte, my jsme Češi, my jsme nej. Na nás nemáte, my nejlépe hraje v hokej. Na nás nemáte, my nejvíc piva vypijem. Na nás nemáte, to kurva nemáte. Jeden věc je poznámý, krade pera, hey! Krade pera, hey! Milujem řízky a taky salámy, to jsme my, hey! To jsme my, hey! Jsem zatraceně hrdý na to, že jsem Čech. Kdo neskáče, není Čech. Český styl. To je český styl. Český styl. To je český styl. Hej! Sexy frndy. Hej! Sexy frndy. Tak se koukneme na time. Ještě máme minutku, takže tohle bylo asi k tomu dnešku zase všechno. No, tak ještě tady uděláme poslední řadu a napíšeme si, co příště. Tak příště necháme asi tu dráhu. A nebo jít do spalinu. Já nevím, já to nechám na vás. Tak co, dostavíme ji nebo ji necháme? Tak to se dozvíme příště. Díky, ahoj!